Projet se na kolech, na bruslích nebo se jen tak projít. Můžete po zbrusu nové cyklostezce v 11. městské části blízko Košíkovského potoka a sportovního areálu 11. 709 metrů dlouhá a 4 metry široká spojka mezi Prahou 10 a Prahou 11 byla slavnostně zpřístupněna. Podle mluvčí technické správy komunikací o celý měsíc dříve. Tato stavba byla rozdělena na 3 etapy, kde jsme právě stavili různé části této cyklostezky. Výstavba trvala od listopadu loňského roku, zkrátili jsme ji o jeden měsíc, tak aby jsme ji mohli předat cyklistům ještě na začátku letní sezóny. Součástí cyklostezky jsou opěrné gabionové zdi se záchytným systémem. Nezapomnělo se ani na nové osvětlení, díky kterému je stezka bezpečnější. Část 15-milionové investice padla také na mostek přes Košíkovský potok. Může se to zdát jako velká částka, ale musíme si uvědomit, že právě je tady svah, v kterém to je dáno, ty zdi, opírají ten svah tak, aby nám neujel pod bazénem. To znamená přesně, je to velmi dobře odpracovaná práce a také něco stála, ale navazuje to i na další možnosti pro cyklisty, takže investice se určitě vyplatí. Po dokončení všech tří etap vznikla prakticky souvislá stezka od archivu na Chodovci podél prodejny Mercedesu, bazénu 11 až k ulici k Horkám. Je to důležitých 700 metrů, protože to propojí dvě oblasti. A určitě cyklisti z toho budou mít velkou radost. No a já bych tady rád poděkoval Praze za peníze a technické správě komunikací a především Štrabagu, který tuto cyklostezku vytvořil. Cyklostezka, která začíná v křižovatce Mírového hnutí a Klíčová, má fungovat také jako propojka mezi sídlištěm na jižním městě, které se nachází v těsné blízkosti a příjemnou oblastí. Její součástí je právě nová asfaltová stezka lemovaná Košíkovským potokem. Máte-li tedy kolo, brusle nebo chuť jen tak se projít, cyklostezka za 11 už na vás netrpělivě čeká. Lenka Castillo, Televize Praha.